Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska se společně opět podíváme na haul. Tentokrát to bude haul z různých e-shopů. Za poslední dobu jsem si vždycky nakoupila jednu, dvě věci a bylo mě jako líto dělat takovýhle krátký videjko, tak jsem si to tady naschromáždila a dneska bych vám to chtěla všechno ukázat, co tady mám novýho. Tak jdeme na to a pokud vydržíte až do konce nebo prostě během videa, tak možná se dozvíte pro vás něco zajímavého. Tak já bych rovnou začala některýma věcma, co mám tady kolem sebe poházený. Z Jumu jsem si naobjednávala nějaký věcičky, protože jsem si říkala, že jsem si tam dlouho nic nekoupila. A už s nima sice nemám spolupráci, ale nakupovala jsem tam ráda, tak jsem si tak koukla, co tam mají a zaujaly mě tam jedny boty. Měly je docela ve velký slevě, tak jsem řekla, tak to zkusím, jestli mě budou a jsou takovýhle, jsou skvělý, jsou moc hezký. Takhle na kameře, jak to vidím, vypadají víc jako výrazně, v reálu ty barvy jsou takové víc jemnější, třeba ta fialová není až tolik výrazná. A krásně se v nich chodí, už jsem je měla několikrát na sobě, jsou fakt jakoby lehoulinký, trendy jsou hezky zpracovaný, ušitý. Já se většinou bojím kupovat si boty z asijských e-shopů, protože se bojím, že mě nebudou sedět. Já mám přeci jenom velkou nohu, mám 41, takže jsem koukala podle délky stélky. Tam mě to vycházelo o číslo větší, takže ty boty jsou 42. Myslím si, že to tomu odpovídá, jakoby když sedím, tak cítím, že jsou větší, ale jak pak vstanu a jdu, tak prostě je to akorát. Boty se mně líbí ohromně, koukám, že už je mám trošičku špinavý, no prostě světlý boty, já je neumím udržovat, už jsem vám to říkala několikrát, ale jsem s nima moc spokojená, stály málo peněz, vypadají hezky a zatím jsem je na nikom tady v Čechách neviděla, takže s botičkama jsem moc spokojená. Jako další jsem si řekla, že bych chtěla být trošku kreativní a vytvořit si nějaký náramky nebo něco a koupila jsem si tam korálky, prostě obyčejný a takový barevný, ono to teďka hrozně frčí, mně se to úplně moc nelíbí, ale nějakou jsem prostě chtěla si takhle něco vyrobit a udělat, takže jsem si pořídila korálky a takovýhle korálky a jak můžete vidět, už mě pár z pytlíčků ubylo a už jsem si udělala takovýhle, ono to vypadá jako dětský, ale teď to fakt frčí, tady to je takový jako přeplácaný, to nevím úplně, jestli takhle nechám, ale tady ten druhý, ten se mně líbí, tam jsou prostě takovýhle barvičky a kytičky, vypadá to za mě hezky, je to takové jako letní, takže občas můžu být zase trošku větší dítě. Potom jsem si na Jumu nakoupila nějaké náušnice a jako první bych vám chtěla ukázat tady tyhle, já vám je potom hodím určitě do přiblíženého záběru, abyste to viděli lépe, protože takhle to úplně asi nevidíte, ale já jsem si hodně oblíbila ty náušnice, které jsem si koupila přes Hey Happy, mohli jste to vidět v některém z mých minulých videí, jsou nádherný, jsou takový droboučký, stříbrnoučký a když jsem tam uviděla takový jako docela podobný, akorát tam ty jsou stříbrný, jako vážně stříbrný a tady ty jsou jako samozřejmě bižutka, bižuterie, tak jsem si řekla, že bych si chtěla pořídit něco podobného a musím říct, že jsou moc hezký taky, jsou větší na uchu, možná i lépe drží a jsou samozřejmě na uchu i více vidět. Akorát já teda jsem spíš člověk, který má rád stříbro než zlato, tady ty jsou zlatý jakoby a mají tam takový zelený štrasování, což vypadá hezky. No a pak jsem si tam pořídila ještě set na ušnic, který je teda už ve stříbrné variantě a vypadá takhle. Jsou to za mě moc hezké na ušnice, kroužky, které jsou teda nezavřené, takže na uchu hezky drží. Vypadají jakoby mohutně, ale jsou velmi lehoučké, já potřebuju mít lehké na ušnice. Některé jsou víc ozdobné, některé obyčejné hladké, tady ty jsou třeba takhle do čtverce. Já jsem chtěla nějaké kroužky, vypadá to dobře, nemám k tomu co říct, je to prostě bižuterie, která zase oživí trošičku ten look, vypadá to trošku jinak a já nemůžu nosit nějaký extra velký, silný náušnice, takže takovýhle na mém uchu vypadají za mě dobře. Tady tyhle ty jedny stály skoro stejně jako 1, 2, 3, 4, 5 párů. Potom bych se v krátkosti chtěla zmínit o kosmetice Endro. Vy jste ji už také mohli vidět v některém z mých předchozích videí. Myslím si, že v nějakém vlogu, kde jsem vám ji představovala. Je to francouzská přírodní kosmetika, která má produkty takhle v lahvičkách. Pokud byste chtěli vidět o tom víc, tak se určitě podívejte na ten můj
vlog. Každopádně já tady tu kosmetiku teďka používám, nebo teda ne úplně všechny produkty z toho, protože olejíček to není úplně něco, co já bych využívala pravidelně, tak jsem ho dala mojí kamarádce, která má suší pleť a myslím si, že ona má oleje ráda, takže jí určitě potěšil více než mě. Potom používám odličovací mýdlo na pleť, které je super, odličuje hezky, vyhýbám se teda očí záměrně, protože si myslím, že mýdlo do očí nepatří. A potom mám takovýhle krém. Tady ten krém je takovej hutnější, bez parfémace, do pleti se hezky zpracovává, pleť je vláčná. Myslím si, že je prima, já se v tom až tak jakoby nevyznám, ale používám ho, už tam mám 3/4 krému a používám ho každý den, vždycky, než si dám make-up a jsem s tím spokojená. Ještě jsem dostala takový peeling na rty, ale ten nepoužívám, protože... Dívejte se dál. Potom vezmu něco z oblečení. Moje nádherné růžové šaty, já jsem se do nich fakt zamilovala, nosím je neustále, miluju je. Vždycky si je vemu na sebe, pak je hodím do prádla, pak už mě líto, že ještě nejsou suchý. V tady těch vedrech, co byly, prostě jsou krásný jako dech, nejsou vůbec průhledný. Já vím, že na tom videu, kde jsem si je kupovala, to průhledně vypadalo, ale když pod to máte kraťásky, bílé, tělové, růžové, tak to vůbec průhledný není a doopravdy ty šaty jsou hrozně pohodlné. Oni je tam měli ještě v černé variantě, já jsem si je chtěla koupit, protože ten střih mě svědčí, sedí, cítím se v něm dobře, ale moji velikost neměli. No a tak jsem si řekla, ano, teď si možná mnozí z vás řeknete, co to blázní ta holka, ale koupila jsem si je úplně v té stejné barvě, ve stejné variantě, protože jsem si je fakt hrozně oblíbila a až je budu mít zničený a zkažený a roztrhaný a cuckovatělý, tak jsem chtěla mít jedny kloudný prostě. Protože někdy se stane, že vám něco fakt tak sedí a fakt se v tom cítíte dobře, že o to nechcete přijít. No, řekněte mi, děláte to někdo taky? Poslední dobou vám v holech často říkám, že mám hon na dlouhé šaty, protože chci mít prostě dlouhé šaty. Tady ty růžový dlouhý jsou, ale přeci jenom jsou maličko jakoby průhlednější a já jsem chtěla mít nějaký, který jako budou takový decentnější. Jedny jsem si pořídila a to v holu ze Shein-u, jsou super, jsem s nima spokojená, zatím jsem je ven nevytáhla, protože nám teďka prší pro změnu, ale vytáhnu, já si je šetřím na tu událost, ale potřebuju takových šatů víc, nejenom jedny. A tak jsem si koupila ještě takovýhle, který jsou naprosto super. Já je mám teďka na ruby. Aha, tak já je otočím. A ty jsou taky z CAčka a objednávala jsem si je tam společně s těma růžovejma. Ty šaty jsou skvělý. V CAčku mají fakt dokonalý šaty na mě. Je teda zajímavý, že když jdu do toho obchodu reálně, tak se mi tam nikdy nic moc extra jako nelíbí, nebo nic mě nepadne, ale takhle online... Já si to nemůžu vynachválit. Já vám to určitě zase ukážu na sobě, ať to vidíte lépe, ale jsou to takovýhle nádherný zeleno-černo-bílý šatičky. Jsou opravdu docela dost dlouhý, mají takový 3/4 rukávek, který se dá zase dát nahoru. Ty růžový mají krátké rukávek, takže jsem ráda, že tady ty mají delší a jsou moc hezky i řešený tady u krku. Mají takovou šňůrku, připadám si v nich fakt hezky a líbí se mě. Jediný co, tak ten předěl, který je pod prsama, by za mě mohl být maličko níž, protože já jak mám ty prsa větší, tak je to přepůluje, nebo ne přepůluje, je to trošičku vejš, než bych potřebovala, bylo by to lepší víc pod prsama, ale není to tak strašné, materiál je jako dech příjemňoučký, myslím si, že se v nich nebudu potit, že budou velmi lehké, taky takové jako hodně podobné těm růžovým, když to je víc krep, tady to je menší krep, ale velmi příjemný a ty šaty jsou krásný, cítím se v nich doopravdy dobře. Takže jsem moc ráda, že jsem po nich šáhla a mám je oboje ve velikosti 46. Potom tady mám Bomprix, protože Honza šatama opravdu pokračoval a teďka už si žádný kupovat nebudu. Mám troje dlouhý nový, když budu k tomu počítat ty růžový, tak čtvery. Každopádně Bomprix jsem zvolila z toho důvodu, že tam vždycky seženu skvělý biker shorts, kupuju si je tam neustále a jsem s nima moc spokojená, mají příjemný materiál. Je to trojpack, takže mají v balení vždycky 3 barvy. Já si kupuju 2 černé, 1 bílé.
A já jako moc nemám ráda, když mám kratší šaty a koukají mi ty světlé kalhoty, mně to přijde takové zvláštní. Takže pod šaty, které jsou kratší, vždycky raději nosím černou variantu. A to je takováhle úplně obyčejná, hladká, dá se to nosit vlastně i jako kraťásky, kor tady ty, co nemají dole krajku. Máme teda jedny bez krajky a potom máme jedny s krajkou. To vypadá více eroticky, no je to prostě obyčejná krajka, ale je to moc hezký. No a potom třetí bílý, který taky kraječku mají na konci, je to tak jako hezky zakončené, vypadá to pěkně. No a já těch bílých mám docela dost, protože v létě nosím spíš kratší šaty a teďka, jak jsem si nakoupila ty dlouhý šaty, tak pod to budu ráda nosit i ty bílý, abych černý tak neopotřebovala rychle, ale když jsem koukala právě do svého šatníku, tak tam mám asi čtyři bílý, ale černý jenom jedny. A jako vím, že je nosím častic, takže se rychlejc ošoupou mezi stehnama. No takovýhle kalhotek pro mě není nikdy dost, jsou mě velmi pohodlný, super materiál, bavlněný, jsou krásně pružný, na tělu hezky drží, nepadají, neobepínají, prostě pohodlný, takže mám to ráda. Počkat, to zase to mám na ruby, oje, jak já se slíkám vždycky na ruby. Tak jsem si tam objednala něco, co je takové jako hodně zajímavé, i když v podstatě velmi obyčejné. A jsou to černé šaty, které jsou jakoby z takového tričkového materiálu. Tam je ve velikosti XL 4850, tady píšou. Mohla jsem mít možná o číslo menší, protože ta sukně je taková zbytečně volná, ale zase takhle jakoby hezky obepínají to tělo, nikde neškrtí a tak, takže dobrý. Kdybych s tím balíčkem neměla peripetie, tak bych to možná vrátila a objednala si menší, ale já jsem ho objednala a mně přišly úplně jiný šaty. I když číslo všechno sedělo, ale prostě asi spletli balení a byly to takový příšerný, obyčejný, dlouhý šaty, který byly jako hadra, vypadalo to jak noční košile, fakt škaredý, tak jsem to reklamovala. Peníze teda zatím nevrátili, ale doufám, že vrátěj, protože to nebyla moje chyba. A měli by mě zaplatit i poštovní, což mě na Bomprixu hrozně mrzí, že oni nemají možnost vrácení třeba přes zásilkovnu nebo prostě nějako, aby ten člověk, ten spotřebitel nemusel to poštovné platit. Proto na Bomprixu nenakupuju, jinak se mě tam to jejich oblečení líbí a čas od času jsem tam kupovala, ale ne vždy mě to sedělo. A no, prostě nechci investovat do poštovného a ještě chodit na poštu. Takže si tady ty šaty nechám, mě se jako líběj. Než jsem si říkala, jako jestli to bude úplně ono, ale myslím si, že asi jo. No a jsou to teda, jak už jsem řekla, úplně obyčejný černý, dlouhý samozřejmě šaty. Ale oni mají takové zvláštní, jako já myslím, že to vidíte, takové jako stahování, takové nepravidelné, tady mají na jedné straně, z druhé strany ho nemají, ale vlastně mají akorát jinde, no teď já nevím, kde je, počkat, mají ho ale jinde, jo, tady. A není takhle, ale takhle. Je to prostě zajímavé. A tady to má v pase taky takhle tunílek s mašličkou. Můžete to stáhnout podle toho, jak vy potřebujete. Já moc nepotřebuju, protože jsem široká. Každopádně šaty jsou fajn. Je to hezký materiál, budou příjemňoučký. Myslím si, že budou praktický a těším se, až to vynosím ven, až to vytáhnu, jak se v tom budu cítit a myslím si, že to bude taky fajn. Takže i když se nejdřív nedařilo dostat správný kus, tak se podařilo a není to úplně nejhorší. Tak, to jsem tak prošla oblečení, víc kousků tady dneska nemám, naštěstí, protože jak jste mohli vidět v minulém díle, skříně mi praskají ve švech, ale oblečení není nikdy dost. A těším se, zanedlouho budu mít super spolupráci, takže jestli to přijde a vyjde, tak uvidíme zase nějaký nový hadříky z nového e-shopu. Takže se můžete těšit, doufám teda. Nebo třeba to bude tragédie, kdo ví. Potom bych vám ještě chtěla ukázat dva parfémky, které jste mohli vidět v samostatném videu, kde jsem si objednávala tady z pařížských vůní několik parfémů. Mluvím tam o tom docela dost dopodrobna. Vy, co máte parfémy rádi, tak určitě na tady to video mrkněte. Já jsem v té době pořádně ty parfémy neměla oskoušený, tady tenhle ten větší, ten jsem nosila do práce a tady ten větší je vlastně napodobení na parfému My Way a tady ten C. Mě ty parfémy voněj, někdo z vás tam mi psal pod video, že to není úplně jako totožná kopie to asi být úplně nemusí, ale tady tyhle se hodně podobají. Někdo jste mi psal, že necítíte dlouho tu výdrž a
to bych s tím i souhlasila, protože je pravda, že když si nastříkám třeba tohle síčko na kůži, tak ho za chvilku doopravdy necítím. Když ho nastříkám na oblečení, tak je cítit o hodně déle. A třeba u MyWay ten problém takovej nemám, ale nevydrží to samozřejmě x hodin, třeba jak se říká 10-12, to vůbec, to ne. Na druhou stranu ty parfémy jsou jako vody, jsou inspirované těmi vůněmi a nemají sobě ty ingredience, aby to vydrželo tak dlouho jako pravý značkový drahý parfém. Stojí to 200, takže je jasné, že to nebude úplně stejné. Každopádně pokud někdo máte rád, že se jen tak můžete přestříkat a nejste jako dlouho navoněný, nebolí vás z toho hlava, tak to není špatný. Každý má jiné preference, nikomu nic takového nenutím, já jsem to vyzkoušela. Tak potom, já koukám, že jsem si ty vlasy neuklidila, tak vám je můžu rovnou ukázat. Pořídila jsem si z Jumu paruku, no a asi to jako nebudu mít na denní používání, protože kdyby fouknul vítr, nebo prostě by lidi poznali, že to tam nemám správně připevněný a bylo by to vidět, že to je jako paruka, tak by se mi to asi nelíbilo a já to úplně připevnit moc neumím, protože jsem to zkoušela jenom jednou a úplně se nedařilo. Ono to tam drží jenom na takovýhle jako klipsničce a pak máte takovýhle pramen vlasů, který obmotáte kolem vašeho culíku, aby to bylo nejméně nápadné. Jinak ty vlasy jsou jako dost dlouhý, já mám teďka rozsuchaný, jo, musím se učesat, ale barevně se docela shodují s těma mejma, takže to není úplně pěst na oko. A na omák taky nejsou jako nepříjemný, některý, co jsem takhle zkoušela paruky, tak byly hodně syntetický, tady ty samozřejmě není to vlas jako vlas, taky stojí fakt já nevím 100 korun třeba, jo, takže na takový vyzkoušení, nebo právě na fotky, nebo do videjka, nebo když chcete vypadat trošku jinak, není to vůbec marný a vypadají dobře, jako fakt vypadá to hezky. Za tu cenu, paráda, takže já jsem s tím spokojená a určitě to na mě v nějakém videu nebo na fotkách uvidíte. Já teda nemám moc ráda dělání účesů, protože mám velký kulatý obličej, nejradši mám, když mám vlasy takhle do obličeje, které mě zakrývají moje tváře. Ne, nemusí to být až tak moc do obličeje, ale s rozpuštěnýma si přijdu nejlépe. No a když už mluvíme o těch účesech, tak jsem si tam ještě pořídila takovýhle skřipec. Vypadá hezky, protože má takový unikátní, zvláštní tvar, mně se to moc líbí a je ta barva černá matná, je to takový elegantní. Jak říkám, na účesy si moc nepotrpím, ale v těchto vedrech člověk nesnáší, nebo já to nesnáším, nevím jak vy holky, ale prostě když se vám potějí vlasy a tady vám teče ten pot a je to hnusný, spocený, mokrý, bleh. No a poslední nákup je z drogerie, protože jsem si potřebovala pořídit nějaký věci na vlasy, neboť mě už moje dochází. Tentokrát suchý šampon, vzala jsem si tady ten kokosový od Baleji a potom tady to moje kombo, které má mám fakt ráda. Tady to je kondicionér od Pantene, velmi mě vyhovuje, hezky mě voní, krásně voní, doopravdy nádherně, do vlasů se hezky zapracovává, já si ho kupuju v Tesku překvapivě, vždycky ho tam najdu v akci, takže si ho vždycky koupím a jsem s ním moc spokojená, co k tomu píšou. Balzám pro jemné a splihlé vlasy, náš balzám obohacený dvojnásobkem účinných látek regeneruje vlasy zevnitř, aby jemné vlasy vypadaly objemné a zdravé. No, takže jako nevím, jestli to dělá, že by byly vlasy moje objemné, ale každopádně nevypadají masně, nevypadají zničeně a hezky jsou jemné a hezky se rozčesávají, takže tenhle ten já mám moc ráda. No a potom tady tenhle šampon, mají i kondicionér, ten teďka mám ve sprcháči s tímhle stejným šamponem, teda od Botanic Therapy a je to s ricinovým olejem a mandlovým nebo mandlemi. Je taky super, prima, pohodovej, takže tady tyhle ty dva produkty mám ráda. No a potom tady mám tři poslední věcičky, jedno z nich je 50 sluneční opalovací krém. Já vím, že letos skoro u konce, ale chtěla jsem si pořídit nějaký opalovák, protože, jak říkám, ty nákupy už mám déle doma a už ho používám. Myslím si, že je důležitý chránit naši kůži. No a k tomu teda samozřejmě, protože mě došel můj make-up, to by mě holky zajímalo. Nedělá, prosím vás, někdo z vás farmasy. Já jsem si tady tu tureckou kosmetiku docela oblíbila. Minule jsem měla právě spolupráci s jednou z vás, která mi poslala nějaké věcičky, abych to vyzkoušela. A ten make-up mě dřív úplně neseděl, takže jsem ho nepoužívala nějakou dobu. A teďka jsem ho tak jako našla v šuplíku, protože mě došel právě tady ten můj oblíbenec.
a on je super, je lepší než tady ten, velmi mě vyhovuje a chtěla bych ho zas, akorát prostě farmasy, lady, nemám, neznám. Kdybyste někdo to dělal nebo znal někoho, dejte mi prosím vědět na můj e-mail, do komentářů nebo prostě na můj Instagram. Já bych ten make-up strašně chtěla znovu, protože tady ten Fit Me je fajn, používám ho nejvíc ze všech a vlastně stále dokola, takže to není jako úplně nic novýho. No ale zatím teda, než najdu svoji Pharmacy Lady, tak budu používat tady ten od Maybellinu. No. A na odlíčení opět tady tuhletu vodu, já si často objednávám nákupy z Teska, takže jak už jsem říkala, třeba tady ten můj oblíbený kondicionér mám tam odsaď, tak i tady tu Astrid vodu si tam beru. Nesnáším chodit do drogerie poslední dobou, vždycky si tam koupím něco, takže tam radši nechodím, abych zbytečně neutrácela, tak to dělám i s nákupama, protože když jsem doma, tak se podívám, co mám, co nemám a nekupuju zbytečný kraviny, je to docela jako výhodný, aspoň pro mě, a ušetřím tak docela dost peněz. Každopádně tady tuhletu odličovací vodu mám ráda. Je super na oči, krásně oči odličí, vůbec se tam nemusí jako tlačit na to oční okolí a i můj hustý černý arabský make-up se s tím pěkně odličuje, takže za mě super. No a já už se tady dneska vykocávám strašně, strašně dlouho. Ukázala jsem vám ale spoustu věcí z různých kategorií, z různých e-shopů a tak, takže zase to byl takovej pelmel haul, což myslím, že máte nejradši, protože se přijde na své opravdu každý. A budu se s vámi těšit zase příště, dejte mě vědět, co vy jste si za poslední dobu pořídili, co vám udělalo radost. Ať si taky přečtu nějaký hezký, zajímavý komentář od vás a pokud jste Pharmacy Lady, dejte mi vědět, prosím, prosím, protože ten make-up je totálně super, nebo mě moc vyhovuje. Mějte se krásně, budu se s vámi těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj! Pa. A nebojte, mám tady pro vás to překvapení. Vybrala jsem takový malý balíček, kterým bych vám chtěla na konci léta poděkovat za to, že na mě koukáte a že vás moje videa baví. Dala jsem to na schvál takhle nakonec, protože vím, že některý netrpělivci odpadnou, po závěrečných titulkách nebudou už koukat. Každopádně je to jen taková malá pozornost, ale doufám, že vás to i tak potěší. Jsou tam docela hezké věci, já vám tady dám takový rychlej sneak peek, ale nebudu k tomu nic moc říkat. Soutěž je to rychlá a jednoduchá, bude trvat jeden týden. Jako přemýšlela jsem, jak to udělat a asi bych byla ráda, kdybyste mi do komentářů napsali, jak mě sledujete na Instagramu. Takže vlastně jediná taková podmínka je sledovat mě tady, sledovat mě na Instagramu. Většinou dělám soutěže jenom tady nebo jenom na Instagramu a teď jsem si řekla, že to spojím, že bych byla ráda, kdybych měla víc odběratel tam, ale i tady. Abych si to mohla ověřit, musí být váš odběr veřejný, já to vidím, kdo mě sleduje a kdo ne. A potom teda napište, jak mě sledujete na Instači. Já vylosuju jednoho z vás a vyhlásím to v příštím videu, anebo prostě odpovím na ten daný komentář. Tak jo, můžete zkusit štěstí, samozřejmě nemůžu udělat radost vždycky všem, ale víte, že čas od času na mém kanále soutěže probíhají, takže zase určitě něco bude. No a to už bude teďka úplně všechno, mějte se krásně a děkuju, že se na mě díváte. Mám vás ráda.